rovnou skladbu? Jo. OK, jaký jsi byl první, jo? Já jenom zařu, jaký jsi byl, ale jdeme, jo? Dobrý. Ale před... Jaký jsi byl? Dobrý večer, YouTube přátelé! To dáš, rychlost nevnímáš, je tak lehké žít. Krvi dečka je, za to se nehraje, všechno musíš mít. Večer začíná, půsta zvěstila, zvykendlý vždy je. To tě nevidí, ať se zastydí, jeden pán tu je. Jeď, motor a buráci. Jeď, motor a buráci. Jeď, motor a buráci. Jeď, motor a buráci. Síla stroje, chlapa žene, a kdo je tady víc? Koumění, co člověk míní, stary nezbyle nic. Jeden z hora, co z dola volá, tohle, že je můj vrat. Včera byl a dneska není, a zkouřec byl je trát. Jeď, motor a buráci. Jeď, motor a buráci. Jeď, motor a buráci. Dobrý večer, vážení thrash metaloví přátelé. Dostali jsme skvělou nabídku, jestli to říkám správně, od města Holíšov. Zahrát si tady livestream pěkně. Je to strašně zvláštní tady bez lidí. Máme tady takový ty režiséry, kameramany, vlastně skvělý kluky. Moc díky, kluci, že jste to takhle všechno spackali, teda spáchali. To byl vtip samozřejmě. A my vám tady dáme takový ten náš klasický setík. Kdo nás zná, tak ví. Kdo nás nezná, tak pozná. A v této postcovidové době, nebo covidové, snad už brzy postcovidové,
je to takový ta jediná šance, taková ta jediná, kdy se můžeme trošku vyblbnout. A můžu teda na rovinu říct, že živě jsme hráli, Michale, naposledy kdy? 19. září a od té doby jsme měli jednu jedinou zkoušku. Takže porucha není na vašich přijímačích. Takže my si dáme si Zlatokopku! Shit,
vítajte na tomto koncerte. Další skladbička bude Chris Sarat. Podle textu, který si poslechnete, si sami domyslíte, o co tady jde. Chris Sarat! A to je shit.
Takže Krysa Rátiček, no. Tak máme ho tam pěkně. Jednoho kluka, co? Si to tam dává pěkně, co? Co, Michale? Dává si to tam ten kluk, co? Tam v paláci. Ano. V paláci. No, škoda, že není v hotelu, jezda. Tam by se měl možná ještě líp. Takže další skladbička. Postoupíme od Krysy ke skladbě Dost, která je taky na naší EPčku. No, který jsme natáčeli v Klatově v Exaviku, takže u Pavla Broma. Takže jestli Pavel to sleduje, jakože asi ne, protože určitě teďko něco nahrává. Tak ještě jednou, Pavle, díky. Snad si to pustí zpětně. A vy, holo, to být nádrešová, vy si to dejte dál, pěkně si u toho chlastejte. Vínečko, pivečko, džekíčko, rumíček, no. Takže hlavně s tím nechoďte ven, jo, ať vás ten Ares nezavře. Dost! Takže to byla dostička, dost. My se napijeme, vážení přátelé. Je tady horko, nebuď sprostý, hraje mi živě. Co tomu řeknou děti? Jo, ty už je máš skoro odrostlý, veď? Pítko! Tak a další skladbička, co si loknem. Poslední zůstává. Já bych ji rád jenom sám za sebe věnoval mýmu synovci Tomášovi Kadlecovi, protože na ní hrozně ujíždí, ale úplně hrozně. No, takže mu tu ujetinu zahrajeme. Abych jenom dodal, že je to jedna úplně z prvních písní, co jsme hráli kdysi. Tak, a samozřejmě nebudeme zapomínat ani na Peťu Hrubýho, že, který tady byl přede mnou, sluší se vzpomenout, takže určitě všichni víme, o co jde. Takže jo, poslední zůstává.
zůstal ve vzpomínkách lidí o dětí a žen. Rychleji a rychleji mění se od ten poslední a zůstává potomek dvou lesů a hor. Poslední, poslední, poslední zůstává dotek zla je kříž a mor. Jestli na lety září a všude černí stín, nikde nic mi tam tady si o nic přistín. Jen prostě míří se blíž a blíž, jeho zkázu přináší jednoduchý kříž. Poslední zůstává potomek dvou lesů a hor. Poslední, poslední zůstává potomek zla je kříž a mor. Poslední zůstává, přátelé. Tady se všichni tlemí, nevím čemu. Peče mi pod do očí, pálí to. Tak, teď si dáme... Ty máš trému? Tady je ta narváno, že on má trému. Bavili jsme se o tom venku, že jsme všichni bez trémy, ale je tady spousta parky, když to spočítáš, jak je tady možná 10 000, ale... jako takový Matrix trošku. Takže dáme si písničku, která je příhodná tu té době. No, jmenuje se Skupý stát. Jo, skurvenej stát. Kdekoliv nám v tom žili světě, cítím se jak doma. Vrátím se, dostanu facku, nastupu je koma. Na straně lidí zábry slovů a dále naše zem. Život vyče od rokářů zůstane našim osudem. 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 Posudem, posudem, posudem. Vítáme, mákáme, spotřeba výkon, narůstáme
nás na výzraní večer a emoce je počkou na to. Na hoto, na hoto, na hotu, na hoto, na hoto, na hoto, na hoto. Pak přijde den, když začne se bát, pokrate tě ten, kdo říká si stát, skurvenej stát. Tak přátelé, jste úplně skvělí. To je kravál u těch televizních přijímačů. Tak, my se napijeme. Ten už pije, cipíš? Tak, kameramani jsou strašně zmocení, oni tady u toho pogujou, ne, kdybyste to viděli. To prostě. To nejde, tady šipky, tady stojky, tady jeden dokonce je úplně hypermobilní, ten tady dělá rozštěpy. Tak, na zdraví všem, jo? Trošku soli. A dáme si. Sváně, jestli to poznáte. Jedem.
bytí, lidské bytí zvalují. Bratý pekel, bratý pekel, bratý pekel, bratý pekel. Děkujeme. Takže brány pekel jako super. Tož dobré, akorát si nesmím u toho vypínat mikrofon. Tak, teď přijde skladba, kterou nikdo, ale nikdo z týdle bandy neudejchá. Voyeur! Takže trošku zrychlíme ještě! Je to prej pomalý! Takže sypačka, já jsem chtěl Michalovi poděkovat, že to zase zrychlil. Já bych tě chtěl akorát, Michale, tady předním přednosti něco říct prostě. Uvědomuj si, ty vole, že se nemám kde nadechnout. Dobrý, jo, tak přestaneme kouřit. Tak, napijem se, přátelé.
ještě bych chtěl pozdravit bráchu mýho. Chceš někoho pozdravit? My tě zdravíme. Chceš někoho pozdravit? Pozdrav někoho, ne? My tě zdravíme. Řekni pozdrav. Dar. Řekni pozdrav. Já bych chtěl pozdravit kamaráda Dominika, ahoj. Jo, to je tvůj kluk teďko? Nebo je to jeho dobře? Takže já mám Billy má novýho kluka, je to fajn. Robeso! Takový valčík, jo! Nová sám, den o denně se ztrácíš, než krutou zněv, to si nevybíráš. Robeso, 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 a cítíš pod záda. Očekáváš s malou nadějí, láska, krása, milost se ti vývají. Robeso, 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 a cítíš pod záda. Yeah! Tak a všichni, jo, pěkně. Pojďme! Pojďme! Nech mi do svých rukou posud svůj boju proti hnusu, nebuď tuplej vůl. Robeso, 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 cítíš pod záda, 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 jo, jo. Naděje a síla povedou tě vzet, rozvoj zdaný zvyky, udělej to hned. Robeso, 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 a cítíš pod záda, Robeso. Robeso, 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 yeah! Robeso, Robeso, yeah! Robeso, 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 a cítíš pozáda. Děkujeme. Jste tu? Já nic nevidím. Tak, to byla hromadně bestiální soulož. Tak, a my si dáme. Co si dáme, kluci? My si dáme skladbu taky z našeho EPčka. Válka. We'll be right back.
obroněný v líně zletáš. Bajomet natoužený, buď se kuchlo. Ve válce klidu není, seš tu už rok. Jdeme dál! Jdeme dál! Bez naděje vidí svůj stín, pod hlavou kulometu nastaví sklín. Přezadu bahna v písku se otvírá, uzávěr plný krve se zadírá. Kosti polámaný je, to z toho nevíme. Bohové požehnaný, ve válce umíráš dál. Kosti polávaný, co z toho nevnímáš. Bohové požehnaný, ve válce umíráš dál. Tak, teď se s váma rozloučíme. Rejžo, jaký máme čas? 15 ještě máme? 15,5, výborně. Tak to nám ještě zbyde 10 minut na to si ji vysprchovat. Tady. Zaplište teplou vodu. Vy kurvy. No nic. Pšt. Tak, dáme si... Já počkám, jestli tam Honzo naladí ty koláče. Dobrý, blány dobrý. Už od 15, vej, ty. Tak dáme si stresmena. Stresmen! We'll be right back.
Pomalý, co? Pomalý, jo. No. O, nebo nic. Představím kapeličku. Takže za škopkama. Bejček jako já, můj skoro syn. Skoro dvojče, o 20 kilo mladší. Honza Cipíšvergla. Tam, tada, basička, o 20 kilo starší. Luboš Šimbo Ledvina. Tam, tada, solová kytara. Víš co, představ se. Já jsem to hovadu přijde. Filip Šatra. Druhá slová kytara. A šest slov textu za celý koncert. Jediný původní člen tohoto složení. Recidivista, recitalista, stavební dělník, svářeč, milenec, ženáč. Je prej hrozně velký celý a všechno má a všechno postaví takovej kutil Michal Wagner. Na kytaru, rád to ví, věčný jsem neřekl, ty vole. Kytarista, no, sorry. A ten, kdo nám tady zpíval, hlavně pro vás, Josef Pepe Karlec. Díky a pojďme! Strašmen! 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 Tak čau! Lidi, mějte se krásně! Ahoj. Děkujeme všem, jak na začátku, tak i na konci. Všem, kdo zařídili tu ten přenos, všichni, kdo to zaplatili, zasponzorovali, nafotili, nahráli, osvítili, nazvučili, děkujeme sami sobě, jsme se nesložili z té trémie tady narváno. No, takže, takhle kluci, tam tadadá, čau, mějte se hezky, čau, konec.